My jsme tam jeli, protože jsme asi neměli co ztratit. My jsme to ztratili, řekněme, 3-4 kola před tím, kdy jsme vlastně ztratili náskok pomalu 8 bodů a jeli jsme do Boleslavy. Slavia na jaře 2008 ztrácí 2 kola před koncem na vedoucí Spartu 1 bod a jede na horkou půdu Mladé Boleslavy. Klíčové utkání ale zvládá úspěšně. Goce Tolesky a Tyžany Belajt rozhodují o vítězství 2-0. Po závěrečném hvizdu se slávisté navíc dozvídají, že Sparta doma nečekaně padla s Baníkem. Tým Karla Jarolíma tak rázem jde do vedení a mistrovský pohár má na dosah ruky. Nakonec také kolapsu velkého rivala využívá a drtivým finišem získává první titul po 12 letech. Někdo tam asi, buď to z Kusturu nebo z toho realizačního týmu, nám řekl, že Sparta prohrává. Nevěnoval jsem já osobně tomu takovou pozornost, protože za prvý my jsme vedli jenom 1-0 a nás čekalo ještě vlastně udržet tenhle ten výsledek. Boleslav nekladla moc velký odpor v tomto zápase. Vyhráli jsme 2-0, co si já tak pamatuju, tak až v závěru měla jednu velkou šanci, kde jsme to nějak prostě uhráli. Jeden po druhém, co jsme přicházeli, jsme vlastně jako zapadli do té mozaiky toho týmu a postupem času jsme se tak sehráli. Jo. Byly to osobnosti, které potom dál ještě hráli v jiných klubech a nebo jsou to kluci, kteří rostli s náma a teď jsou třeba v reprezentacích. Takže byl to hlavně kolektivní výkon.